Takže vítám vás, vážení diváci, u nového videa a dneska tu máme další díl ze hry Bus Simulator 18. Jdeme na to. Takže máme tedy tady nové video. A dneska teda jedeme tu naši obrácenou linku. Uvidíme, jak to dopadne. Snad už nebudou žádný technický problémy. Natáčím to zase opět všechno teď najednou rychle. Já jsem původně natáčel dopravní zprávy, no tak i tak jsme to vlastně něco natočit ještě. Tak, můžeme jet. Takže jedeme západní výjezdu a dneska se konečně podíváme do nové oblasti, jak jo. Dědo, dělejte přes ten přechod, já nemám čas. Budeme jako v Americe. Dvanár! Vole, jeďu! Jeď! Ne! Vole, kurva, je tam! Se nedivím, že ty řidiče jsou tak nasraní. To si stěžuje na NPC. Na NPC auta v Simtu, tak si napřed zahraje něco jiného, tyjo. To je tisíckrát horší než ten Sim. Že tam ty lidi sice neumí jezdit taky. Ale aspoň jedou, ale aspoň něco, tady oni jedou. Brzda. A jedeme teda na novou oblast. Vypnuli jsem sporák, pokud ne, už domů nepůjdete. Ale budeme rádi, když s námi domů cestovat budete. Ahoj, teď mě nějak bojí cipky, ale... Kde máte klobouk? Já věřím, že pokud máte sklerózu, tak doma. Aspoň se člověk také občas trošku pokecá. S těma lidma, musím si člověk dávat pozor na kvíru. Tak jdeme do přírody, teď se vyvenčit skutečně, vypadneme z konečně z toho města. Dívejte se z okna, serte na mobil. Pozor, no, to jsem právě nechtěl. Jako 1400 korun za to, že jsem potřeboval malinkým kouskem pneumatiky. Ten, obrubník. Tak to je teda docela fakt hodně. Tak ono se to zbrzí samo. Nevíte, jak si nahoru přidává ten retarder? Já nechci vidět fotku vaší kočky, doma mám jí taky. Tak. Zvedeme si opínko a všechno ještě dvíkrát. To je vždycky nejhorší na tady tom přechodu. Když jedete, že tam zavřete ty, že zavřete dveře, a ty lidi, to se mě za hodně spočinou reakci. A ty lidi vám vyjdou na ten přechod a za pak je statečně přejedete. To je další, ty vole. Česko, tu hru dělali v Česku. Kde je ten Astragon vlastně tý? Možná je to český, nevím, že je to německý. Myslím, že je to německý, jo, asi německý. Dobrej. Dozadu. Pořiďte si psa, to není špatný maso.
Tak, jedeme. Takže teď už se dostáváme do hezké části města. Náhodou tady to město by asi v reálu nemuselo být, trochu není špatný, že by existovalo taková zeleň. Já bych bydl radši víc zelení než v tom městě teda. A je zelen MHDčkem do města. Ach jo, tak dělej se ochmelkové, život je krátký. Dobrý den, to je krásné zastavení, co? Asi je ten zastavení, je to na to, ale dobře. Usnul jste, no a už jedeme, já na vás seru, teda, to třeba vás má furt vyvenčovat. Tady je dobrý třeba to, že si nohy můžete projet i do lesa s tím autobusem. Tak kde byl tady ten radar? Ty si vzpomínáš, že tu někde byl radar. A ne si cestou sem, nebo cestou zpátky do... Co je cestou do... Tak, tam jdeme na Dubovou, tam je konec. Pak se budeme muset někde otočit, což bude docela zajímavé. Vy chcete jet, tolik lidí jde jenom do toho autobusu, aby se dovezl ten malý kousek, jo? Jo, oni mi tam vlastně zůstávají lidi, že jo, no jo. Tak to. Ach jo. Tak jedem, děláme trošku zvláštní styl. Kdo vám dal řidičák? No. Ale ty víte, že ani nevím. Tohle pole stojí skutečně za to, na to vám řeknu. Tak počkat, já bych to mohl dát aspoň na blikačky, co? Koukneme, tam jedeme, dobrý. A pořešeno. Všem se moc omlouvám. Že vidíte, že zeptáte, když jste tak. Vidíte, celkově do toho. Aspoň nějak zaznačně zpátky. To byla rychlá otočka. Hele, mám na koleni berušku. Já ti dám berušku, ty jo. Ty, číšku. Zabrzdi mi, kurňa. Tak. Takže dámy a pánové, jedeme doprava, nikdo tu nejde. A jsme tady. Teď jsme hezky zastavili, teď to musí dát dobrá pola zastavení, teď jsme úplně u obrubníku. Ty se mi děláte prdel. Teď perfektní poloha, jo. Já nevím teda. No dobře. Nebudu říkat, že by tam zastavil špatně, no ale...
ono to celkem i jede, ale jenom když jsem ruce vůbec jakoby nechtěl zrychlovat. Když nabíhnu těch otáček, to byla docela fakt dlouhá doba. Dobrý den, celý den. Takže teď se těm lidem musí krásně vystupovat. Máte za to, že prudíte z provoz, že odtrhujete z provoz, půjdete do lesa. Víte, má kam půjde teda. Se mi měl dovést až tamhle někam. No jo, jo, celý kolo jsme udělali, teda je. Za skutečně přehodně velkou rychlostí. Jako se se troubí, že jsme zastavili až tak asi za 1000 km. Já vím, děkuju, to víte, já jsem perfektní na parkování. Já jsem říkal, už jsem tu základ, je vždycky do těch dveří nikoho. Zamknout. To teda pěkně přes ty díry. Ten náklad nějak myslím. No jo, no. No jo. Jsem koukal, ten blinker byl vyplej, ne? Takže jsem zpátky za. Není to ten pomat náhodou, taky někde. Jo. Ještě jedeme jednu zastávku. Pak jsou ty mise už fakt hrozně těžký, no, to je to. Pak jsou ty mise všude, že všude musíte zajet pět hvězdiček. Už zase. Ahoj. Jsem ti tam docela nabíjel, ale to je. Tak, dovezeme to tamhle už do definička, že to je před náma. Když jste by viděl IFO, tak já jsem Robinson. Tak jdem. Vezmeme to a uvidíme, co nás ještě takhle čekal. Chci taky jednou pamatuju, jak jsem jel. A už jsem taky dovezl tu linku a právě jsem měl tu mysli, že musíte dojet zpětí hvězdičku. No abyste měli samozřejmě co nejvíc těch bodů, těch hvězd. Tak je dobrý dovést to do garáže. Chci mě do té garáže. Vyhodil jsem lidi a ona to byla teďka ta dlouhá cesta do garáže. Vyhodil jsem lidi a jsem do garáže, já se střelil asi kousek od té garáže člověka a já to moc začítám odnovu. To byla ten krátníka, která měla 40 minut, že jsem musel jít dokola taky. Jo, ona měla 20 minut, čili 45 minut, takže to byla únavná linka. A to furt jít dokola, to mě také nebavilo. Pak. Ona jde zatím. Ale tam se nějaký ten. A to bylo teda hrůza, to jsem tenkrát fakt mlátil do stolu, co to šlo, protože to jako... Já. Tak, a my se to teda projedeme, bude to ještě trošku kratší, uvidíme. A vezmeme se na to teda setru. Tak.
No, no, my jsme vlastně na 20 minutách, to je výborný. Takže tady to prostě. To je světla, protože je míče tady. Ne? Tady, ale jsme dali tu. Tak můžeme jet. To by to dá to křeslo trošku vejš teda tady. Tak. Bude to teda trošku zajímavější teď s tou setrou aspoň. No a... Takže pak bude si to, když bude muset koupit toho mana kvůli ničemu. Když bude přes ničemu. Je to tu ty věci. Just got a text. What is Beethoven's favorite fruit? A banana. Že to bylo trošku na červenou, to opomineme. Že my si toho mana pak musíme myslím povinně koupit. A i minule jsem si koupil napřed to, aby to vydělávalo, ale ono se to pak hodí, že jo? To vydělává daleko víc. A vyděláváte si na té autobuse taky rychle, že jo? Tak. Dobrý den. Pokusím se to vodit, teď co fakt nejrychleji, včely by se mi hodil nestát na žádných světlech. Což tady bude vypadat, že bude vycházet suprově. Tady super, prosto. Dobrý. Tak, můžeme to trošku rozvolit, no to asi ne. Vypadá. Já jsem dal tam, já tam nechal tu linku i zpátky, že jo? Takže zpáteční linku vám asi když tak teda se stříhnu. Nebo dám nějaký zrychlený, je to všechno. To je brzda ty vole, tak. Ne, já jsem si splet pedály. Já jsem říkal, že máte klasické řadíčko, že jsem šlápnul na brzdu, no a samozřejmě brzda v tomhle případě byla plyn. Začal jsme to, aha, ono tam bylo auto. Takhle to nejde moc dobře. A začneš z toho vnějšího pohledu, tak dobrý, tak jedem. Tak teď už to tam půjde dobře. Tak dobrý, už se. No, škoda toho, že budu muset jít ještě jednou teda zpátky, ale tak to je půl. Mě tam teda svíňácky zjímají. Ten autobus! Jako to vůbec nebrzdí ty vole. Dobře. Hajzel jsem předěl, ty mě nasral, to věděl tam přede mě. Asi blechal na tebe lezde, blechal. Žestí tohle nebude zase tak dlouhý. Říkal, že to chci dát jenom do půl a už máme půl a já jsem ještě delší, jsme nedojeli. Takže prozatím to bude vše a uvidíme se teda až to dojedu, protože to bude zajímavý. Takže dojeli jsme a můžeme si podívat, jestli teda všechno máme hotový. Máme. Výborně.
To se vykecej a máme teda odevzdotou východní zónu. I knew you could pull it off. I'm happy to hand you the keys to the agricultural and industrial areas. Metaphorically speaking, of course. We haven't done real keys in a very long time, no matter. We're really looking forward to your plans to incorporate these two traffic-dense areas into your network. If you manage to pull this off, the city is willing to reopen up the southern areas and Steinek for public transport. Some friends of mine are planning to marry at the chapel there. Maybe we'll get this up and running in time for the wedding guests to use public transport. Oh, dotace, oh, and before I forget, they also promised a juicy government subsidy as an incentive. Naplánuj to, takže to si všechno necháme do dalších dílů. Pro dnešního jde to vše, mějte se a čau.